opiniões ativas que eu vou te dar. Eu não tenho que fazer falta de contar com o dinheiro. A vida de você pegou. Ale mají na startu nejlépe, si vedla na startu Candelora s modrou dečkou, ale těsně za ní s bílou dečkou Bonnie Wright na lícku. Uvidíme, Candelora získává lehký náskok, ale dohání žlutá dečka Galia Mraja, tak uvidíme, jak to dopadne. V čele zatím Candelora, ale dotahuje jí, uvidíme, rozhodne poslední zatáčka, jestli žlutá dečka Galia Mraja. Ano, vypadá to, že získá náskok, takže... 5, 2, 1, 3, 4 z mého pohledu, samozřejmě si počkám ještě na velký rozhodčí, jestli bylo všechno v pořádku.